Tomáš Makáč porazil ve dvousetech Sergeje Stachovského tady na Challengeru na Pražské Štvanici. Tak Tomáš, jaký to byl zápas? Tak zápas to byl dobrý, hráli jsme docela OK, z začátku to bylo dobrý všechno. Na to, že jsme nehráli docela dlouho, tak to byl dobrý zápas, jsem rád za něj. První set byl po výsledkové stránce vyrovnaný, ve druhém už to bylo spíš na vaši stranu. Tak co se změnilo? Tak já jsem měl z začátku hned break, což mi hrozně pomohlo, byl jsem za něj rád a pak on zahrál docela dobře na můj servis, tak si breaknul zpátky mě a pak jsme se nějak drželi, byly tam nějaké šance na 5-4 pro mě, půl servis bych měl a pak on měl taky šanci na 6-5 nějak, takže to jsme ustáli oba dobře a já jsem to pak zahrál líp ke konci prvního setu jsem hrál mnohem líp než on, cítil jsem se na kurtě líp a tak to jsem si vzal do toho druhého setu. Pokud jsem se dobře díval, tak vy jste společně na turnaji nehráli, tak viděl jste aspoň do čeho jdete, přece jenom Sergej je teď, trénuje v Česku a pohybuje se i v tom dění. Tak viděli jsme se od někam na turnaj, ale musím popravdě říct, že jsem viděl snad hrát jenom jednou nebo dvakrát naživo. A tak jako trošku jsem věděl, do čeho jdu, ale tak člověk nikdy neví, po té dlouhé pauze, tak teď je zápas každý vyrovnaný. Takže jsem šel do zápasu, že si zahraju co nejlíp, co dokážu, přijdu tam co nejlíp a buď to bude stačit nebo ne. Vy jste poněkud atypicky zvolil, že budete hrát exhibiční turnaj na Slovensku. Proč to bylo? Bylo to třeba kvůli tomu, abyste poměřil síly se zahraniční konkurenci, potažmo, aby se netočili třeba stejné typy hráčů. Tak já jsem zase úplně tolik, jako že nehrál mezi sebou, jsme úplně, já jsem nenastoupil moc na ty turnaje, protože jsem byl zraněný. Takže když jsem byl fit a natrénovaný, tak jsem si řekl, že pojedu na turnaj, zahraju si. A že to je na Slovensku, tak to je jako skoro doma, takže jsem si udělal takový výlet, bylo to hezký, takže tak. Tady na turnaji je velké jméno, Stan Wawrinka, tak co na to říkáte, že vlastně mezi vámi je někdo takový? Tak je to úplně skvělý, já jsem, jako musím říct, že když se dívám na televizi, tak se těším vyloženě na něj, protože mě fakt jako baví. A jsem fakt jako rád, že ho vidím naživo, že vidím, jak trénuje, jak hraje, těším se, až bude hrát zápas. Takže já jsem na to strašně rád, že jsem na takovém turnaji, kde je Stan Wawrinka. Je to velká motivace, třeba si s No ním to zahrát. určitě, tak samozřejmě. Byl jsem se na něj dívat na Roland Garros jako junior, takže jsem vůbec rád, že jsem se dostal na kurt a teď vlastně prakticky bych na něj mohl narazit.